Vítejte na kanále For Speedy Post. Už je tady zase to období, kdy máme chlupy prostě úplně všude a tak jsem testovala pár vychytávek a dneska vám řeknu, jak to dopadlo. Vy už jste u mě viděli tuhletu věc. Jestli jste neviděli, mrkněte na video, tam jsem to rozebírala dost podrobně. Další, co bych chtěla zmínit, a je to dostupný dost běžně, je Swiffer, tahle ta prachovka a taky ten mop. Dlouho jsem odolávala těm reklamám, přišlo mi to jako nesmysl a že to je vlastně hrozně neekologický a všechno. Ale jako neodolala jsem, koupila jsem testovací sadu. A ono to fakt funguje skvěle, jakože opravdu to nachytává všechny takový ty poletující chlupy na tom nábytku, co se usazujou, tak tohoto všechno to krásně chytne. Nemusíte odendávat všechny takové ty drobnosti, co máte na poličkách a podobně. Jako fakt musím říct, že ta prachovka se mi líbí a na takový to rychlý utření podlahy, když tam jsou prostě ty chlupy jen tak jako, že se tak vznášejí, tak na to je zase super tenhle ten mop. Používám ho jako vícerázový, to znamená nepoužívám to tak, že bych to hnedka vyhodila, ale normálně si ty chlupy z toho prostě stáhnu rukou a vlastně to mám takhle jako takovou updateovanou verzi koštěte asi. Je to super právě třeba takhle na ty schody, kde člověk pořád jako řeší, jak to vlastně udělat, když se mu nechce vytahovat celý velký vysavač. Přiznám se, že na ty rovné plochy mám robotický vysavač, to už jsem vám taky ve videu ukazovala, ale právě na ty schody je tohleto jako naprostá pecka. Případně používám takhle ruční vysavač, tohleto je konkrétně z Lidla, mám ho už léta a je taky super, má super výkon, ještě má světýlko, takže prostě jako v temných zákoutích si můžu prostě posvítit. Má fakt jako dobrou kapacitu na ty chlupy, že to není o tom, že bych to musela každý den nějak vysypávat nebo něco podobného, takže tohle je taky pecka. No a kromě povrchů, ať už to jsou podlahy nebo poličky, máme taky dost často chlupy různě na oblečení a taky na povlečení, případně na pelíškách. Na to může být dobrá třeba tahle ta vychytávka, to je z Amazonu, kupuje se v sadě po několika, mají to i tady různé vietnamské večerky nebo případně takové ty e-shopy se zbožím z Číny. Je to vlastně náhražka takových těch rolovacích lepicích válečků. Je to ekologičtější, protože to můžete omít. No ale tady právě nastává ten kámen úrazu, že spotřebujete fakt hodně vody, než to umyjete, protože to má takový tvar, že se to v tom krásně jako drží a zároveň si nemyslím úplně, že by to nabíralo víc chlupů, než když si prostě namočíte ruku a tou vlhkou rukou přejedete právě třeba ten pelíšek nebo nějakou deku, přehoz na posteli a podobně. Čili chápu jako myšlenku toho, že si koupíte takovouhle silikonovou věc, nepotřebujete už kupovat ty válečky, které jsou vlastně jednorázový a pak někde je vyhazujete, dost často mývají navíc ještě plastovou rukojeť, takže prostě je to opravdu neekologický, ale tady spotřebováváte fakt jako velké množství vody, abyste to nějakým způsobem vyčistili a mohli znova použít. Dalším použitím je, že se to dává do pračky, buď to můžete nalepit takhle dozadu, nebo já, abych to pak nemusela hledat tak složitě, tak to třeba dávám na ty dvířka. Jestli to nějak extra pomáhá, nemyslím si, jako asi bych to znovu prostě nekoupila. Upřímně řečeno si myslím, že když dám takhle ty cejchy na vysokou teplotu a na delší čas, byť dám teda eko, takže vlastně to množství těch chlupů, které jsou v téhleté vychytávce, odpovídá množství chlupů, které by zůstaly v té drážce od těch dveří, takže zase taková přidaná hodnota v tom asi úplně nebude. No a zase musím umýt, takže zase to spotřebuje spoustu vody. Naproti tomu tyhle ty míčky, které se dávají přímo do bubnu pračky, si myslím, že fungují jako výrazně lépe. Nachytávají vlastně na sebe jednak ty chlupy a jednak, když už to třeba jako nepobírají přímo na sebe, protože mají vlastně takový materiály jako ze suchého zipu, tak když už to nenabírají na sebe, tak aspoň vám jakoby udělají takové chumly na tom prádle, že se to z toho jako líp sundává manuálně. Takže pokud nemáte prostě nějakou super pračku se sušičkou, který by vám to fakt dokázali z toho prádla dostat, tak určitě takhle tyhle ty míčky jsou docela fajn věc.
Pozor na to samozřejmě nedávat to tam v tom obalu. Nicméně dost často třeba dělám to, že si dávám tyhle ty míčky do takové té síťky na prádlo, do takové té hodně řídké, a to pak funguje taky docela dobře a nemusím je prostě lovit mezi prádlem, protože takhle, když dáte to prádlo prát, tak se sice můžete krásně koukat na to, jak se to tam hezky točí, což třeba Dája úplně jako miluje, to se fakt na to chodí koukat, jak do televize prostě, jak se tam ty míčky hezky hemžej, ale pokud tohleto potom nechcete řešit, že máte prostě zamotaný v tom prádle ty míčky a jak to prádlo věšíte, tak na vás neustále prostě nějaký ten míček vypadává, tak doporučuji prostě dávat to do té síťky na prádlo, abyste měli všechny pohromadě. Ono i tak to fakt docela dobře funguje. Případně třeba je fajn, když do té síťky na prádlo dáte takové ty nejvíc zachlupacené věci, což třeba v našem případě bývají ponožky, takže kromě toho, že se mi ty ponožky potom nestrácejí, protože máme samozřejmě v pračce lichožrouta, tak ještě se krásně odchlupí vlastně těma míčkama, který se perou spolu s tím v tom sáčku na praní. Ten výsledek teda jako rozhodně není dokonalý. Určitě budu ráda, když mi dáte do komentářů vědět nějaký tip na něco, co používáte vy a funguje vám. Já třeba tady u těch míčků mám ještě velký problém s tím, že jsem nevymyslela nějaký inteligentní způsob toho, jak ty míčky potom odchlupit, protože určitě to není o tom, že by měly být jako na jedno použití, ale prostě strašně špatně se vlastně potom odchlupují. Jakože fakt je to o tom, že si večer sednu k televizi a odchlupuju ty míčky, abych je měla připravený na další použití. Takže i tohle to třeba, pokud máte nějakou vychytávku, dejte vědět do komentářů, myslím si, že to všichni pejskaři hodně oceníme. Samozřejmě asi nejlepší vychytávkou proti chlupům v domácnosti a na oblečení je pejska řádně a pravidelně vyčesávat. Pomůcky na vyčesávání a celkově péči o srst si zase probereme v dalším videu. Do té doby se mějte fajn.